Ani krok! Moc přátelsky mě nevítáš. Vrahu. Příště se líp podívej, na koho střílíš. Pamatuj si to. Jsme přátelé. Pracujem jako stopaři a lovci pro Great Western. Oh, vezeme zásoby a já jsem... Byl vážený Greenhorn, poprvé na západě, že? Přesně tak, jak to víte? Jak to vím? Asi neznáte slavného Sama Hawkinse, to jsem totiž já, jestli se nemýlím. A jeho dva přátelé byla párkrát i Castouna. A to byste měl vědět jako vedoucí výpravy. Omyl, tím je Bullock. Mám jenom dohled nad vozy Great Western. Pak je tenhle Bullock ještě větším Greenhornem než my. Jedete si tady krajinou jako snoubenci na svatbu. Jako kdyby tu nebyli Indiáni, kterým se vaše skalpy a pár soudků ohnivý vody může hodit. Viděli jste Indiány? To ne, ale jejich stopy jsou... Já se naučím. Šternau? Odvaž toho od stromu, je to lékař. Hněte sebou. Šternau! Stojí před tebou. Moje oči. Musíte mi pomoci. Pomohu vám. Pod jednou podmínkou. Musíte propustit. Stát, ani o krok dál. Nech nás projet, Rudoku. Tady už jste na apačském území. Každý má právo tudy projet. Kaji. Každý, kdo přichází v míru. Ale vy jste na válečné stezce. Svizni, Rudoku, než to začne bouchat. Nebo snad fiskulku do hlavy. Ruce vzhůru. Vy chcete střílet do závod, pane? To záleží na vás. Ale radši si to rozmyslete. Možná, že mě někdo z vás trefí. Ale až tohle do vás vyprázdním. Tak se ještě uvidíme. Můj bílý bratr přišel v pravý čas. Můj kůň Hatatitla zavětřil svého bratra a letěl jako blesk. Proč je vinetu tady? Přečíst stopy. Byly tu neokovaní koně, jako mají Indiáni. Ale stopy jsou hlubší. Při tom přepadení byli v sedlech běloši. Pojede můj bílý bratr se mnou do tábora? Moje vezo očekává. Rád. Cítit. Já myslím, ty kašpárku, že budeš potřebovat nový katě. A ty zas novou bradu. Přestaňte. Thank you.
neskákej, prosím tě, je to strašně hluboko. To nepřežiješ ani ty, já... Tina, vedro mi vysušuje mozek. Moje choré tělo se chvěje strachy. Požehnej mi, ó pane, sešli na mě svou milost. Dej, aby moje duše byla statečná a uhas žízeň mých rtů. Jsem ti vděčný, že jsi vyslyšel mou vroucí modlitbu a poslal mi na pomoc dva muže, kteří jsou zbožní a tobě zcela oddaní. To myslí nás dva? Aby ne, co pak se málo modlíme. No tak jo, když nás poslal Mohamed. Nechť vás prorok odmění za chladivý nápoj, který mi chcete věnovat. My si radši ještě rozmyslíme, čím tě podaruje. Pak už možná nebudeš mít chuť nám děkovat. No, to záleží jenom na tobě. Jistě, jenom na tobě. Co mohu pro vás udělat já, bezmocný? Můžeš nám dát... Jen to řekni. Několik moc důležitých rad. To taky. Přijíždíš z Kolagina? Ano, můj pane. Neviděl jsi tam náhodou tři ozbrojené muže a jednu ženu? Viděl jsem jich mnoho. Mnoho mužů. A ještě víc žen. Ale ne, ne, jsou to pocestní, jedna žena a tři cizí muži. Jedou do Rugové. Cože, do Rugové? Aha, já jsem je po cestě předjížděl. Jeli hodně pomalu. Čekáte tu na ně? Jenom jsme chtěli... Chtěli jsme je příjemně překvapit a taky je chránit. Jsou to naši přátelé. V tomhle kraji je moc lumpů a zlodějů. Rybare! Ty zvíře! Musíme se tu a tam pocvičit. Nebo tady zrezavíme. Poznal bys je ze zhora, kdyby náhodou jeli dolejší soutězkou? Myslím, že ano. Tak půjdeš s námi. Kam? Nahoru na skálu. Ale já musím do Rugové. Ale do Rugové můžeš později. Ne, přátelé, to přece nejde. Ticho, nic nemusíš. Budeš poslouchat, nebo se rozlobíme. Pamatuj si, že my jsme chlapi, jak se patří, ale jedno nesnášíme odmlouvání. To pak býváme moc zlí, kamaráde. Pak by se s tebou stalo toho. Koukej. Takhle to dopadne s každým, kdo nám odmlouvá. Jo, tak pojď radši s námi. Stát. Počkáš tady. Koukni, tamhle někdo jede, nejsou to oni. Kde pán? To budou asi sedláci. Počkejte, já na ně zavolám. Ani se mi nehni z místa. Chtěl jsem se jen zeptat, třeba jsou to vaši přátelé. Necho, ať se klidně zeptá. Ne, co když jsou to oni? Celé překvapení by pak bylo v tahu. Sakra, dvě korobtvičky, to bych si dal líbit. Koukej, vidíš ho? To je on. Karabin Nemzi, počkám si na tebe. Ne! Karabin Nemzi je tady. Rybare, nestřílej. Ha, ten tady rybák patří mě. Ani.
Toho prvního složil svým slavným levým hákem. Dalekohled. Chcete jít? Co se tu děje? Tady je peklo. Proč jsem ke mně blíž? Ta věc se má totiž tak. Je tu jedna banda a ta terorizuje celé město. Včera zabili našeho šerifa. A tak teď všechno, co má nohy, opouští město. Žádnej div, vždyť si dělají, co chtějí banditi. Jeď do tábora a řekni to i ostatním. Doktore! Vy chcete také pryč? Vás tu potřebujeme nejvíc. Jo, moji pacienti jsou pryč a ti zločinci si můžou kulky vyndávat z břicha sami. Ti se povraždí sami mezi sebou. Z dlouhé chvíle, nebo protože jsou ožralí. V táboře potkáte sama Hawkinse, ten vám pomůže dál. Proč stojíme? Tak jedem. Jenom klid, doktore, jestli chtějí jednomu z nás věnovat na rozloučenou kulku, tak rakvy u nás máme dost. Pořád ještě ve městě? Jak vidíte. A teď budete mluvit. Budete mluvit. Nebo to z vás vymlátím. Já se nerad s někým špiním. Počítali jsme, že vás vodilej. No tak co je? Koukejte povídat. Proč jste nás chtěli zabít? Chci vědět, proč nás dva chcete zabít. Bílý buvol teď dostane spoustu zbraní. Pak se začne válku. Prohraje. A ztratí půdu. Chceme taky pozemky Apaču. Hlavně, že je tam petroli. Proto číhají i na Vinetu. A po celý cestě. K Čikarium. Daleko nedojdeš. Čelem ke zdi. Kdo tady střílel? Co se to tady děje? Nic, jenom jsme se... Thank you.
Francouzské posily. Musíme zadržet. To je fakt. Teď vám ukážu, co je to z tragédie. Tam je vůz. A pryč. Věděl jsem, že se mohu na své přátelé spolehnout. To byla Hasenpfefferova strategie. Obdivuji se vám, generále. Můžete mi to sundat? No, bude to trochu bolet. No jo. Děkuju vám. Musíte varovat lidi na haciendě, že Alfonso je zrádce. Já mám teď jinou povinnost.